Pátá neděle postní a v Josefově se chystají děvčata na smrtnicu. Josefovská smrtnica je zařazena do seznamu nemateriálních statků tradiční lidové kultury Jihomoravského kraje. Místní děvčata také dodržují obřadní pochůzku, což je velmi důležité pro zachování jihomoravských tradic. Co to vlastně smrtná neděle je, jsme se zeptali pamětnice paní Ludmily Kudrnové. Oslavujeme vlastně příchod jara. A oslavujeme ten příchod jara a to si pamatuju od dětství. A mě už je hodně roků, už je 90 a tak si to pamatuju od dětství, že já už jsem chodila. Od 5 roků jsem chodila. Na to jsme vždycky chodili už 4 týdny dělat okorále na tu smetnicu, slámky a obrázky. Stříhali se pohlednice na čtverečky a potom se to navlékalo na niť. Tak vždycky tak 2 metry nebo i 3 metry podle toho, jak ta velikost se potřebovala. Jak myslíte, že se ta tradice změnila? Nezměnila se. Jeden čas to přestalo, když došla komunisti, když to zabrali, tak se to zrušilo. Protože je to křesťanský svátek a to se nemohou používat. My jsme se vlastně zavázali před několika rokama, už to je, myslím, já ani nevím teď, kolik je to roku, že to budeme jako udržovat. Jo? Bylo nás tam, myslím, ale 8 jako těch žen, které tak trošičku jako měly už tenkrát jako děcka v kroji, takže my jsme museli se zavázat tím, že to bude tak aspoň nejméně, myslím si, že 20 roků, že to prostě jako bude pokračovat dál a dál. Tak. Jak ta smrtnice v dnešní době probíhá? Tak ono je to skoro stejné, nebo úplně vlastně stejné, tak jak to říkali tady tetička, jo, že to je vlastně od té doby, akorát, že už se nedělají ty okorále, protože ty okorále se udělaly naposledy, já už si to ani nepamatuju, kdy. Jakou tohoto, kdy to ty děcka vlastně chystali, protože spíše se to dělalo ze slámy, myslím si, že tuším z režné, ne, nebo z jaké? No, z režné slámy, ale potom už se to udělalo, protože ta režná sláma už nebyla, takže to dělali z umělých těch barevných tyčinek, to se nakrájelo, potom ty pohlednice a ono to je vlastně plast nesmrtelný, že? Časem se vše poničí a zajde a organizátorka smrtnice v Josefově paní Růžena Hasilová má na všechny jednu prosbu. Takže ráda bych vás poprosila, kdo máte nějaké už vyřazené mašle, které nepoužívají buď děvčata nebo kluci ke kroji, kdybyste nám to darovali, že bychom chtěli obnovit tu naši smrtku, protože už je to trošičku v takovém dezolátnějším stavu. Děkuji moc. Jak vlastně smrtnice probíhá? Děvčata, hlavně stárky, si obešly děvčata, které půjdu tady v tomto kroji a řekla jim, že začíná samozřejmě každý taková větší slavnost v kostele. Takže o 8:30 jsme tady měli mši v kostele a tady je vlastně za tyto všechny děvčata sloužena mše a stárky potom čtou evangelia a potom přináší taky oběti. No a vlastně celá mše je jako za nich potom se ke přijímání malé děvčatka, které ještě nechodí ke přijímání, takže si jdou pro křížek a prostě mša potom pokračuje jako dál. Stárky už jim určili, co kdo bude nosit, takže každá si pomší šla pro nádoby, sejdou se tady o 10 hodinách a potom začnou chodit podědně dům od domu a zpívat prostě jako smrtná neděle. A do těch nádob budou sbírat co? Do těch nádob se sbírá sádlo, potom se tam sbírá hladká a polohrubá mouka a sůl. A stárky, nebo podstárky nosí vajíčka a stárky, když jim dá někdo peníze, tak vybírají peníze. Co se s tím potom dělá? Nebo použije se to nějak, něco se z toho peče? Ne, to se z toho prodalo a potom se z toho dělala hostina. A ty peníze, co zostaly, zůstaly k druhému roku potom. No a v dnešní době zase je to jako tak, že co se vyberou peníze, tak maminky stárek, co vaří oběd, tak z toho se to prostě všechno zaplatí, to občerstvení. Kdo má zájem, tak se prodají vajíčka, jako na ten tok, a jinak se to dává na charitu. Aby z kněmu vyšla nebyla, tak pyšná sama jediná. Královna neišla, poslala poslat. Ne všechny stárky jsou z Josefova. Děvčata, odkud tady vlastně všichni krajované stárky a podstárky jste? A tak většinou z Josefova, ale některé holky jsou i z Dolních Bojanovic, ale většinou mají jednoho rodiče z Josefova a druhého z Bojanovic. Tak já se teď zeptám, jak to dneska nebo jak to teďkom bude probíhat. Tak teďka půjdeme po dědině, budeme chodit a budeme vybírat sádlo, můky, sůl a takové vajíčka a další věci. A potom půjdeme na oběd a odpoledne půjdeme jenom vlastně s tou bebou se projít a půjdeme to hodit do řeky. Vhozením smrtky do řeky je ukončena zima a přivítáno jaro. Josefovští mohou být na dodržování této tradice právem hrdí.